si čistil. Po 200 metrech. Odbočte vpravo. A příští rok asi budu muset pořídit lepší gumy na tuhle káru. Je to nějaká slabota, tyjo. Odbočte vpravo. Hrabe to jako děs. Zimáky to jsou, no a nejsou to letňáky, jo. Ty a dneska je zrovna tak nádherně. Odbočte vlevo. Tak ahoj bajkerky a bajkeři. Co na to říkáte? Super počasí, ne? Na kolo. Sluníčko. Ažuro. Všude sníh. Bomba. Ne, jo, jenže já mám po práci nějaký pojezdy, takže na kole dneska ne. A nevím teda, jestli bych vůbec jel, dneska už je to fakt masakr. Ukazuje mi to 9 pod nulou. Bach, autobus jede ze řídě. To je dobrý tady na tu dálnici, jak najíždějí autobusy. Auta jedou 130 a autobus tam vyjíždí v nulové rychlosti ze zastávky. To asi nebývá úplně častý takhle. No ale kvůli tomu jsem tohle video nechtěl natáčet. Video jsem chtěl natáčet hlavně kvůli tomu, že nám lehce ukleštili KP Žitko, jestli už jste si toho všimli. Byl vydaný kalendář KP Žitka na příští rok. A zase to zeštíhlo. Tak ono to asi není otázka jenom tohoto roku. Oni asi zeštíhlou každý rok prostě. Asi se to nedá utáhnout, nebo ne. Jak to tam mají nasmlouvaný s těma místníma, kdo to jak organizuje v tom týden lokalitě. Ale to, co vlastně už bylo vidět na Wintertransferdy, že se tam pořadatel s náma rozloučil, tak vlastně stejná parta řešila, organizovala i letní transferdy. Takže to je jedno s druhým, prostě transferdy nebudou. Další ze zrušených závodů je Orlík. Tam to taky nebylo špatný. On jako každý z těch závodů, každá ta trasa měla něco do sebe. Tak dobře, no, Orlík, dlouhá trasa se sice jel na 2 okruhy. Ale jako zase tam bylo zajímavý tím průjezdem kolem vody. Nějaký terény tam byly, jako nebylo to úplně jednoduchý na Orlíku. No a potom, co tam ještě není, teď musím zalovit zase v té mojí děravý hlavě. Kraličák, ten jsem teda nikdy nejel. Takže ten už nestihnu. Hleda, že by ho začal organizovat někdo jiný, jako v rámci jiného seriálu, nebo to bude solo akce, nebo to třeba převezme někdo jiný. Transferdy, Orlík, Kraličák a ten čtvrtý je Kry. Jste totálka v okno zase, klasika. Já už to mám zadov. Šumava se taky nejede. Zadok byl taky výživný, no. Tak kdo jste viděl moje poslední video na dlouhé trase, to byla pecka, vždycky ten návrat od Vimperka do areálu, ty stoupáky. Já jsem vyhořel jak papír. Jirka mi tam dělal sparring partnera, abych to dotáhl do cíle. Multipla.
muset ukázat známýmu, ten je na ně vysazený na multiple, ale nějaký novější typ asi. No, takže závody nám zeštíhlely. Teď jich je tam, myslím, že celkem 8 na celý ten rok. Jestli se opět nepletu a jestli se dobře pamatuju. Takže asi bude víc času to prokládat nějakýma jinýma závodama, jiný akce, co uvidí podle termínu, kolik času mi zbyde. No a ještě tam je jedna taková novinka, že prý se ruší kategorie aliťáků. Tak to se taky uvidí, kdo tam nakonec přijde z těch nejrychlejších, tak jestli to bude fakt čistě amatérský závod, že tam budou opravdu jenom amatéři. Oni se jako rušili i dřív různé trasy, že se to jezdilo a přestalo se to jezdit. Jezdívaly se Vary, jezdila se Plzeň, Vrchlabí, Liberec, ten jsem asi nejel nikdy, respektive ještě jsem myslel. Apache, Střebí hory, to jsem jel jednou. Karlštejn se nejezdí, ten se jezdil z Chuchle, na chuchelském závodišti býval start. No taky jsme jezdili Bike Prague, od nákupka v Butovicích, to už taky není. Jo, taky vlastně, co jsem se díval, jaká je ještě změna na KPŽ-tku, tak to je odbočte vlevo. V cenách krátké trasy, tý kratší trasy, C-čkový. Že by se snad mělo na C-čku platit stejně jako na B-čku. Nevím, jestli C-čko zaplatilo míň asi, jo. No, tak jsme v práci. Tak čus, bajkeři a bajkerky. Jste v cíli. A zase někdy u nějakého videa.